teďka. Už taky není skoro žádný sníh. Vída. Pan na čeho. Žilo. Je to tupy. Jenom tady. Zaplať pambu pro mě. Lyžaři toto neodradí. Ježišmarja, minulý týden tady ještě byl sníh. To je bíský, tady fakt musím pohlínit. To je neskutečný. To je pokamenej. Lyžičky trpí. Ne. Navoskovaný. Tyva. Tady byl minulý týden ještě sníh. Už to jde strašně rychle. Asi poslední víkend, kdy se nechá lyžovat. Škoda. Dá se nic dělat. Využijeme to. Buďte si to sjedu tady, anebo si to tady kousek vyšlápnem a sjedeme to z druhou stranu. Tam ještě ho nechal si ještě rychle. A tamhle se podíváme na tu sjezdovku. Grafenherberg. Tam taky rád jezdím. Podíváme se tam. Z hůru do kopce. Tady je to hodně mokrý. Jdeme na to. Tady už jsou taky vlaky. Ale nechá se krásně. Ty pokrytky strašně zbržďují. Zázrak. To mi tati, já už jo, se tady ještě nechá. Ale dole u vleku nástupiště, tam už se musí jít po koberci, tam už není ani sníh. To mi to nelíbí. Jednou si to sjedu.
dva dudy. Března. Včera jsem tady byl. Včera se tady skoro nechalo ještě projet. A jak je vidět, sníh mizí, dáva vykukuje čím dál tím víc. To je bída, teď to budu muset celý přejít pěšky. Vyzouci liže. Ještě včera to prošlo, to je strašně rychle. Se chci jenom podívat na tu druhou světovku, jak to tam vypadá. Vrátím asi na Waldkopf. Je to bída. Čí to jsou krásné lyžičky? Staníkovo? Vzor, zajízdy vystupovat, dneska nezastavuji. Podařilo se. Kopečku, asi šusem, že už se nechá. To je paráda. Krása. Mokrý sníh ten brzdí, nechá úplně v pohodě, teď končuju se. Paráda. Jak je vidět, tak se podařilo. Sjel jsem to. Nohy jsem se tím nezlámal. No mi tati, už umím lyžovat. Padá to dost krotesně. Tady takový bílý prošky, na kterých se ještě lyžuje a jináč všechno zelený. Vytáhnu kolo. Dáme ještě jednou. Nevím, jestli se přesně něco začal. Ten kolo dostal 10. Vůru do bezinu. Tomba Novotný. Paráda. Opa. Ty dorovy. Sjezd se podařil. A tady to je dost nudný. Jedu na Waldkopf.
likvidně, tak se podařilo. Sjel jsem to. Ani nohy jsem si zatím nezlámal. No, mi tati už umím lyžovat. Vypadá to dost groteskně, tady takový bílý prožky, na který se ještě lyžuje a jináč všechno zelený. Asi vytáhnu kolo. Dáme ještě jednou. Nevím, jestli jsem si něco natočil. Ten kol dostal 10. Vzhůru do bezjedu. Tomba Novotný. Paráda. Opa. Ty dorovy. Sjezd se podařil. A tady to je dost smutný. Jedu na Vodkov.